Máte smoky u mě, že jo? Fici. Jo, jo. Cool. Neil, seš tu? Já, jo. Tachy? Ano. Cool. Tak jedeme. Bude se nanda. Bude prdel. Máme kropit s chulasem nahoře, vole, přímo do díry. Sypíš. Jo, granát, ten je dobrý, no. Ten nám pomohl. Kdo hodil ten granát, ty vole? Nevím. Dobrý, jeden. To jsme kutit s sám a jedem. Prdele, no. Toto už. Čekáme, čekáme. To všichni. Oh, kurev, jsem to hodil blbě. Jako, může mi znát těba? Je vás za schodou, za zadu. Zadu, schody. No, schody, zvedaj se. Vrátím mi to na pravo. Jeden naživu, Dorchy, jenom. A dole maják, je to. Můžete mu tam pomoc, kluci. No, rádi bys, ale on je mrtvý, že jo? To je pičus, vole. On jde z boku, nebo z těch schodů. Jo, vyšel do záda, do boční schody. Minus. Hezky. Vypíná, vypíná. Mají dole maják pod schodama venku. Boční schody maják, tam se někde roděj. Jo, vrátě nozad. Tam, tam vidí deko, ne? Tam vidí deko, ne snad. Já nevím, narodil se tam do vaší dole. Jo, hal, deka je jako si jedné. Dorky, nás to do zdáčko. Dívá go, levo. Hnedka v rohu. Měř na kardu, prosím tě, kýbe. Proč je zvedáte, když tam jsem ohnu? No jsme přišli. Na kardu, kýbe? Přitám se. Dívá na levo. Vy, co máte ten druhý tým, zkuste je zabíhat z ze středu, jakoby. Ty vole, živý má 11% a on vás tam drží. Když se tam nepozvedáme, tak, tak to neproutočíme. I za málo, musíme se všichni zvednout za málo, vole. Smoky, ježiši. Sorry. Zvedni, zvedni, jak si můžeš. Dostal mě. Gibe, na mě. Okej. Okay. Jsi sorry, ty vole, sekře. Kurva. Vydrž ještě na mě. Vydrž na Nia. Nia je mrtvej. No dítě, pojď na mě, Nio. Majte to tak, jo, hned za tohem. Ty vole, to byl spam. Dorf. Dorf, ty vole. Kam čučíte, ty vole? Gečkem, všichni tři, ty vole. On byl za rohem, ne? Dorf je mrtvý. Zvedej, zvedej, ty vole. Dva tam jsou za rohem. Jsou až na těch schodech zatlačení. Na těch jejich deskových. Jsme zaběhnout jim do zezad. Na ty schody. Tam furt čumí, vole, jak žalují. Ty vole, Dorf na středu. Pokud ještě stále je tam, nevím ty. Piča. A čumí tam furt. Má smysl tady jako. Ty vole, vole. Poláky si někdo, já se umím, že to poláky já to zlabu. Vole. OK, kluci, potřebujeme vaši pomoc. Dekarty svém nějakou útočnou, nebo karabinu s majákem. Potřebujeme pomoc z boku, choďte. Zvedám. Ne. Jdeme je trápit, jdeme je trápit. Aby kluci mohli projít z boku. Ty hovno viděj, osepál, co jim tam dal. A měli střed, tohle. Ležej tam jako proti tohle M-ku. Tři živíč. Tady mrtvý. Pěkný maják, pěkný maják. Tam leží, dobré, beru snipe, dávám maják. Jdeme, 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 jdeme. Pojď
tam leží hodně na zadku, tam to chce velký granát do zadku. Jenom vráťa, jenom vráťa. Zapínáme, pojďme. Jo, jdeme schody, hlídej ke boční a zadní. Nahoře jo, vráťa. Ještě šiša je tam, boční schody, boční schody. Mám. A zadní? Máte jenom rychlý, nestihl bych víc. Bok je dobrý. Tak, průk Bčku už. No, tak tam běžte. Už jsou pod... za Bčkem, máte na to rysky. A teď to Bčko. Šiště v tom výklenku. Jeden je na skale, nahoře. Hlídej to tady, Duku, hlídej to, nebo tak, tak ne, no. Šiša je furt na tom výklenku. Na skále, nahoře Amelie. Deka, jestli můžeme na svém snipu a zkusím přistřílet. Pod našeho spawnu. A co je? Smouky do tunelu a nahoru na tunel. Pojď up, Deka. Jeden je vpravo dole za skálou. Na skále nahoře. Na skále jsou nízky. Je tam dohoru přes nepou. Granáty na M-kom. Ameli v tunelu. Granát na M-kom. Piče. Vole. Dorfa potřebuje sundat. Jsou na skále, už jsou záda, na skále, začít náš spawn. Záda od středu. Říkám záda od středu, to vedu nám po majáku. To je ono, zasmoukovat, zasmoukovat. Píše je tady v rohu v levým. U tej skály dole, u vchodu. Vrať repomá jako zejde spolu. Roko up. Pat. Pojďte rychlý, rychlý, rychlý up. Musíme se zvedat. Hoši ty vole, smouky. A tady je vráť, ale je tunel, tak je vchod. Je ten vojelej roh tam, na sloupě. Koukaj na ten vrch, potřebujeme tam vyčistit. Živako je z Ačka střílí. Z Ačka. Hezký, hezký, hezký. Ale žijou, oni žijou všichni, jo? Granáty. Za kempy. No, živá rezáčka, začnou skoru. Jarin má kulomet nahoře v hrečku. Já živá ghost. Á, ah, škoda. Ty vole. Ten Jarin měl jít dolů s tím kulometem, co tam byl. Tam měl 14. optiku, střelil to tam jak salám, ty vole. To je jedno. Nevadí, hele, dáme to teďka líp. Myslíš? Jo, on to půjde. Deka, ty si prostě vem volnou ruku, no, to by jako nemá cenu cokoliv říkat, ty víš, co dělat nejlíp. Zkusím nějak jako zabíhat, zkusím někde od někač střílet, dělat jim to, co je nejvíc nepříjemný. Zkusíme to... Vem si Duka Sakera k sobě, já jdu k Dekovi a vezmu si taky kulomet a budu hlídat tu spodní stranu a boční vstup, boční vchody. To není blbý nápad, to určitě není blbý nápad, tak to projďte, kluci. U nás to má Roko. Tak, děkujte, pojď k nám. Ne, vlastně Tachy musí na druhou stranu nejdřív. Jo, vydrž, vydrž. Aha. Tak. No a granáty, kluci, nezapomeňte si vzít. Deko, ty jdeš na skalku nad Bčko?
Já budu dole, dole tam u těch pytlů. Budu hlídat ten spodní průchod. Jakože střed? Mhm, mhm. Jasně. S kulometem, aby neprošli. Jo, jo. Super. Tak jo, hele, tak asi live. Máme role, inci s tím zase. Neo, Roko, Saker, jste tu kluci. Jo. Nice. Tak jo, a jedem. Dáme, kluci. Bude, vole. Nejsme přes žádný parávky do píči. Budu to smoukovat, takže jim nahoru pak naháš ten granáty. Ty vole, a mě jsem dneska dobrou bábovku. Přítelkyně přivezla. Přítelkyně přijela, jo? A přivezla. A byla fakt jako luxusní. Už procházejí. Už mi prošel Ameli. Gibirgu dík za ten granát, ty vole. Oni tam taky měli jeden kill. No. To hlavně ty plejsní maják. Je. Tak, hezky, hezky. Pěkný kluci. Dobrý první odražení. Sej přihážu granát, pozor. A mě označáčko, jo máme. Juku ty kryj schody, jo? Juku kryj schody. Probíhají středem. Jo vole, on mě viděl. Já neviděl nic. Možná nám projdou vrchem, někudy. A jo tam majak. Probíhají středem, chlapi. Šiša šel do tunelu. Šiša šel do tunelu. Spawnujou se tam. Tunel. V tom našem levém. Hore, hore, všetci jsou hore. To vlevo, pod Bčkem. Já kurva. Jo, už nám jdou dozad, kluci, jdou vám dozad. Tři no, dozad, tři dozad. Dveře taky propadly. Právě dveře propadly. Vole, kdo hází granát do vlastních, ty vole. Nepochopím. Píče, vole, na schodech, na zadních. Kurva. Dobrý, mrdejte na to. Jdeme na Bčko. Stempněte se okolo Bčka. Jako pohodit nový maják, oni ukrou. Ten maják tam, ty vole, to je. Serte na to Ačko. Takže ještě budem. Už jsem dával nahoře. Když jsem ho dával, tak ještě jsme to, že budeme bojovat do toho Ačko, no. Takže bych, abyste už tady byli rozmístěni, jako. Někdo můžete jít do toho rohu, jako Číša, jeden z vás. Do ropnáčku. A jakoby do toho zabradlí. Aha. A jenom Mtar, s tím neudělá dalky nic. Hej, kokot, vole. Nice. Pěče, dork, jo. Kdo bude jich spawnu, kdo bude jich spawnu? Dorf jáčko minus. Nice. Bude, vole, to bude. Nevím, odkud jdou. Já jsem smokujou máčko. Smokujou střed. Bacha, jdou tunelem. Je jasný. Jednou mám. Došme dva náčku. No tak nic, já jdu pryč. Dobrý. Tunel je čistý. Deka umřel, budou možná procházet z jejich spawnu. Jo, smoko to z jejich spawnu. Ameli... Ty prochází nám nahoru. Nahoru nám jdou. Ameli tunel z jejich respu. Tudy nahoru. Píča. Po levý, nahoru. Red ze středu. Hezký. A je tu šišča ještě, pod kopcem. Ještě vrátě jde nahoru. Zleva. Ty vole! Píčo maják. Jo, oba dva majáky zničil nahoře. Dávám novej. Hezký. Dorf je u majáku. Da. Pěkně. Zvedám. Nice.
Je, sorry. Dobrý, dobrý, držíme, držíme, držíme. Vrch, odej k spavnu. Ačko propadlo. Ačku. Vyměňte se od Ačka. Dorf, odej k spavnu. Jdou zvenku, jdou zvenku. Teká spodná hoz. Prohodě se snipou. Budeš tam jít, jo? Jdou venkem. Jdou vám ze zádu, jakoby u těch nádrží od Ačka zadem, jo? Od těch mří, od těch mří život Ačka. Nevím odkaď, střílím. Rodí se levý předek, venkem. Ačko je obsazený. Ačku. Dobrý. Dorf už to proběhl. Smokujou si to hodně. Budou plenti možná. Jo, plenti. Číša je v tunelu tady. Je v tunelu pod váma. Ještě Amelu u M-komu. Redward vpravo nahoře na ten komen. Taky. Dílny nemáte nikdo? Deka, asi si vem tady možná snipu už, nebo co myslíš? Okej, kluci, snažte se držet tu pravou, náš tým. Nebo, víte co, různě přebíhejte, tak ať to, ať tím děláme bordel všude. Ať všude mají nějaký enemáky, ať se musí snažit ze všech stran. Nakonec se přestřílíme, věřte tomu. Ale venku není nikdo na Bčku, jo? Okej. A jdou venkem. Dva, tři. Dík za info. Polka jde. Jo, jde. Jsou venku. Budou mít nad Bčkem maják, no. Jasně. Asi, kdo tam mají co? Jo, venku mají Dorfa. Jdu vnitřkem, zezadu úplně kolem. Máme jich maják? Ještě tam je jeden, ne? Jo. Ten jeden skočil dolů. Jeden skočil do ty chodby zápalný, zapalte tu chodbu. Tam nikdo není, ty vole. Všichni jsou venku zase. Čtyři lidi jsou venku nebo kolik. Někdo běží jak na něj chrest, proč? Deka za to umážil. Budou zprava nejspíš. Jak info, kdo vás zabili? Nice, nice, nice. Jsem dva venku. Záda? Ne, uvnitř jsou už. Lavice, plenty. Jsi píš, už jdou plenty, vole. Mezi Ačkem Bčkem tam. Plenit. Ne, už jsou už plenty. Ne, co říkám? Jsem říkal záda, vole. Neříkej, že ne. Je tam haka. No, jasný, jo. Není možný. Vypínám. No, okay. Ale není ani ty vole. O, oh, jsem tady bez městnosti. Hezký, hezký Neo, hezký Neo. Zvedám dek, ten, no. Maják míní. Zvenk, středová ulička. Je, bacha. Juku, budou tam v té ulici. Ty v tom tom. Nice, nice, nice. Doktor, сюда, сейчас! Ježiš, se díval pravá. Pravá, pravá. Pravá, on říží. Ježiš, kdo chce do prostředí místo si zaběhli. Okay. Dorf venkem. Hezký. Dorf venkem, jo, na Bčko. Dobře. Jo, jeden zabíhá, jeden zabíhá fakt vlevo, dozad. Venku, dva venku. Dva venku na Bčko. Jo, venkem. Hodně jich tam je venku, tři, čtyři.
A pravo jsou taky dva minimální. Mají maják hnedka venku, Bčka. Už proskakujou od Bčka ven, dovnitř se. Jsou vevnitř zápal, chodbička levá, zápalná. Okolo ten Arka není nikdo z nás tu teďka, můžu nám projít dozad. Já jdu, já Bčko, kolem. U Bčka jsou, u Bčka, pět u Bčka. Jdou od Bčka středem. Dorf je venku. Ale máme maják, jo? Venku má maják, hlídá. Je, oni jsou ve středové místnosti. Stáhněte se okolo A, Ačka lejka. Pojďte, tři naživu jenom, dva naživu jenom. Hezký. Běžte po... Amelie, zápalná ulička. Vlevo. Probíhá vlevo. Už je ve spawnu našem. Mám ho. Je tam ještě šíša zápalná ulička. Šíša proběhl zadem. Bčka mají maják. Šíša odzad, kde? Má to toho šíšu? Máš maják žije? Jo, koho má? Dorf je venku, zničil se mi maják. Cool. Ne! Odkaď. Pravá. Smoukou se nalevo. Možná jsou v kuchyni. Tímhle tam. Jo. No, komu, kam, kde? No jedno, asi paní zajdu. Záda, náš spawn. Jo, šíša už je tam. Prdě. Jarin taky, v zadech. Takže přijde asi o maják. Jo, maják píči náš. Opa, maják je píči. Zapíná. Red zapíná. No jo, jasný red, no. To tam by zobává, vole. A Dorf lídá Bčko. No, maják, má tam zničený maják, jdou tam dva, jak byl maják. Sráta to, pojďte na Bčko. Tam už je Dorf, jo. Tam to snipí Dorf. Ten smoku nemáte šanci. Dorf minus, ano. No tak už tam běží. Ačku. Jarin na to kouká, z jejich strany kalu. Kluci, když jsou už dole u toho Bčka. Na mě kluci. Živko běží do zápalný chodby. Já nevím, vypínám. Nevypnul jsem. Piča, co to kurva bylo? Jsem okolo toho. Jo. Hezky, dva naživu jenom, kluci, rychle. Šíša tam ještě. Vypnul jsem, pohoda. Šíša je blízko. Zabíjám. Mají tam maják jenom toho. Hezky. Ale ne. Ten šíša tam řádí furt. Jakoby v zádech. Ty vole, tam jsem byli čtyři. Mám dva, tři. Maják, no. Jenom Dorf, Dorf. Ještě. Taky jenom dva. No. Nevadí, ale už jsme dostali na 20 kreditů. No. Bčko je těžká sada. No. Tady. To dáme. Hlavně majáky tam máme. Ok, já a Nio, budeme u Ačka, zbytek. Už Bčko. Bčka už se vrátil, jo? Už tam běžej. Všichni Bčko, kromě mě a Nio. Všichni, hned nahoru. No, už tam chvíli maják nahoru, že jo? Na Bčko. Přesně. Tak šup, kluci, hezky je tam vypleskat. Nijovým syndršák beru spodek. Už tak zvyky byl, kdyby tě... Asi dva jdu zo spodu, úplně. Dorf vlevo, skalka. Jo.
Roman prch, smoukujou s to spodem. Pršet, pršet. Vršek, středová hozona. Nevidím tady nic. Hovedo. Jde vám na balkon, bacha roko na záda. Pojď mi na boje. Bacha na záda, jde vám na to. Jako ze spora nebo? Už je udal Amelie. No do piče. Dorf je vlevo, má snipu. Držte A, držte Bčko, držte Bčko. Prosím. Dorfa máme, jo? Maják nepoložil. Nemám, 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 nemám. Zelení nemají maják. Jibé. Roko, maják. Maják na Bčko potřebujem. Na Bčko? Na Bčko bude maják. Jo, jo. To má ten na Ačku je nahoře, ne? To vole. Není nikde. Odkaď jdou. A dýmy padají odkaď, ty vole. Sorry, sorry. Pojď. Jak to bude radně? Skáču dole na Ačku. Kluci, běžte na Bčko, držte Bčko hlavně. A proč se jenom jsi? Já a Neo na Ačku. Red je už někde na Bčku. Jo, už jsou vůbec na Bčku. Běžte kurva to Bčko, co tady do píči děláte všichni. Jo. Paka se chce, uteč. Teď jsem to už milionkrát. Pravil úplně koko, no. To je náš maják, bacha. Proč je tak blbě? Protože jsem chtěl, jak se rodíme tady, no, ale nevěděl jsem, že tak blízko. Musíš ho dát nahoru. Ještě hore. A běž. Tady byl Jarin za letou, vole. Jo, jo. Jste na tom Bčku, že jo? Kurva, my nejsme, vole. Já to nechápu. Běžte to Bčko. Já držím schody. Jsem propadl. Kurva, ty musíš dát maják. Proč nejdeš z respu, vole? Roku, ty běž z respu, píča, vole. Tady je tam maják. Kámo, uklidni se, vrůžitě. Roku, ale dejte maják. Kurva, bez toho majáku jsme to hráli. Před vteřinou byl tam, to? Ale byl blbě. Vy jste... No, ne. A šlo to, že z toho může vybíhat na obě strany, že? Ne, tam nemůže být. Jsou na balkoně v mezipatře. Hoďte do okna granáty. Prosím, běžte do Bčko. Já jsem na Bčku s dekem. Jak se tam dostat do píči, z respu běž. Už mi přišli dozad, už mi přišli dozad. Jdou zapínat. No. Dva. Jeden půjde z vrchu, z průchodu. Nor granát! Aha. Nechoď tam. Juku, máš být na Bčku do píči. Jde tě dozad, jo. Sejk pěkně. Vole, kdybych nemusel tady točka milionkrát ostatním, tak... Jsem mrtvý náč. Jeho mrtvý náč zabil. Ačko propadlo. Je tam všichni navezený, ty vole. A kam jde? Já už, a Neo Ačko. Už zůstaneme asi vy na tom Bčku. Zůstaňte na Bčku do píči. To je tak těžký pochopit. Tam mrtvý náčko, boutu. Označení, označení. V pohodě, běžte označení. Na Bčku. 43 kredit. Sejk se před tebou. Sixe, čekej, čekej, Sixe. Držte to, držte schody a koukejte předek. Další označenej. Hore, na schodu. Jenom si počkej, Sixe, jenom si počkej. Dort mě dostal. Chody. Kterou si jdeme, Sixe, jo. Čekej, tam je ten Dorf, jo, Sixe, čekej. Chody. Pak, kdo na schodu věši. To už chody. Ano. Smoukujou si to už. Prošli schody. Dělej, co se to děje? Sorry. Díky, kdo mi zachránil. Vídej schody ze spoda. Dobrý, tak je držte, víc nepotřebujem. No, my schody nemáme jako balkon. No jasný.
oni můžou jenom vycházet. Budeme tam házet granáty a to je tak nějak všechno, jako co... Držte si pozice, nenechte je vybíhat. Nejsou tam, zmizeli. Oni možná půjdu přes háčku. Ne, mezipatro, zkontrolovali jste ty schody na mezipatře. Jako zdají se čistý. Dorf někde hodně zrespos. Dorf je mrtvej, teď ho deka dostal. Dobře. Hezký tachy, pěkná pozička. Nio, dej ty schody teda, jo? Však vždy. Jdou od spawnu tachy. Jo, jdou venkem, jde ti jeden. Budou tou levou stranou, údolíčkem. Pod těma skálama půl nalevo. Tam si jde pak někde maják. Ti další tachy. Už mě dostali. OK. Označení, označení. Furt venku, furt venku. Už mě dostal tachy Dorf od někač. Hezký, držte to, držte pozice. To je teďka důležitý. Jo, teď jsem zabil tři granátem. Krása. Jole, to je ono. Zběží levou, zběží levou. Proběhli, zabili vás ty vole, levou. Živa, kdo tam je ještě. Už nám tady smoukujou kluci. A jo. To levou proběhli. Co schody, máme Nio? Já jsem chytlý na schody. Schody chytlý na schody. Jdou po levý. Venku. Levý údolíčko. Pravo, pravo máte dva, pravo. Pravo na cestě. Jsou tam, je jich tam hodně. Čavo, jak mě vidí ten Dorf v tom smoku, kurva. Nevytahujte se, je tam snipe. Držte si to jenom. Čau. Šiša už jemkomu, jemkomu šiša, zapíná. Ne, minus. Nice. Živago, jemkomu. Živago, jemkomu. Ty vole! Mám ho. Amelie zleva pod skálou. Na skále. Zabíjají schody. Hezky, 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 hezky. Rozdaj granátu! Zapíná. Jsem mrtvej, nemá kdo hlídat. Schody jsou právě. Tři živí jsou. Sebrali se tam, ujem tedy, zapínaj to. Kdo tam děláte? To byl jsem ho. Žipaglo je tady, počítám, jako. Utinám, utinám. No dostal mě, zabil mě, do píči. Běžte vykina, běžte vykina. No, smrt živý. Nice. Jsem mrtvej. 8 kreditů, kluci. 8. Schody jsou prázdné, jenom tam někdo je. 7. Pojďme. Já jdu jenom M-komu. Hezký, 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 držte to, držte to. Ne, Roko, proč? No, proč já jsem dostal? Vypínej, vypínej, vypínej. Nemáme maják, většině je majáky. Ty vole, hoši, no, tak 4 kredity. Ty vole, to si děláš prdela. No, tak no, to jsme za tebou, no. No, tak pičo, Dorf nesmrtelnej, ty vole. Ty krávo, tak to není možný, toto. Ale skoro jsme je měli. No. Ještě máme další sady na to, bychom je dostali. To je v piči toto, to, mě, to ti řeknu teda. Co? Co říkáš? No, 4 kredity, vole. To půjde, hele, to půjde. Teď už vůbec tady půjde. To byla možnost, jak je dostat. Ne? Ale jo. Ale já nechápu, co se stalo do piče. Tam proběh, jo? Středem. Pravou. OK. Ještě uáčka. Dobrý. Hezky jsi to udělal. Tohle může být taky těžká seda. Deko, butuj tým, běžte ven, držte ven. Jo? Už jdou spodem od Ačka bývalého. Projdržím. Brškem.
hodně smoukuje vršek, už je fakt hodně. Děkuji, hoď mi. On se nám počkal, ta svíje. Kde byl? Jsou uláčka. Spodem jako, nebo jak? Středem. Středem mám tam prostě. A je to maják. A je to maják v prhu. U vchodu hnedka k nám. Vevnitř. Zase smouky na vrchu nějaký. Nahoře budou minové dva. Dole máme vrchy. Máme někoho venku? Asi ne, vole. Kde vás vystřelili? Nahoře, dole? Před. Jsou tam jak sardinky, sbírají se tam. Vrch, spodek. OK. Podáčka pořád, jo? Bacha na spodek. Venek, kdo hlídá venek? Tam nikdo není venku. Nikdo. Běželi ven. Jednoho máme tam venku. Opinou nás dozad. Máme deka venku. Jo, tak jo. Půjdu venkem. Tady není žádný Roko, pohyb. Drž, drž spod, pojď pod dolů, Roko. Drž to tam. Red středem. Okay. Máme je v zádech, jo? Nebo ne? Nebo jak to tam je? Dobře? Ne, od nich. Jsou v zádech u heliportu. U heliportu, to říkám. Už tam proběhli do našeho spawnu. Ne, Jary nemrtvý, ale už dejme moje. No, jsou v zádech, od heliportu chodí. Tak jo, mám tam živý. Další jdou. Mího rychlej. Je mrtvý. Už tady nikdo není teďka. Mají tam maják pod heliportem. Dolu je las, pod to žaru. Maják pod heliportem. Ten spodek tlačí, jo? Ten spodek horačka. Všichni zpátky. Pustili jsme to moc. Saker, pojď na vrchu. Tak, pěkně. Smokou si spodek, jo? Úplně spodek. Zatlačili mě hodně. Vrchem. Chtěl směrem k běžky. Jo, je už jak u M-komu skoro, nice. Vele, deka ho má. Tam to prošli tím spodem, no. Jo, už jsou někde na středu, náš spawn. Já někde, nevím. Už jdou z Ačku, z vrchu. Živý už je u A. Jo, jednoho mám. Dostanu mě taky. Jsou tři naživu jenom. Pojďte. Středem na mnou. Na vodu. Prdele! Drž to. Spodek. Vrch. Hezky Roko. Ještě tam byl jeden, ale. Jo, dostal mě, šiše tam jde. Z vrchu, jen komu už. Píča mě taky dostal, do prdele. Já tam jdou. Naživu. Jenom tři, nikdo jiný. Vypínám. Čole, spodec. Mříže tři. Jeden jde nahoru, dva zůstal. Živ v kostce. Doukem komu? Sakra, dor spodem. Nejdou, vršek čistý. Zničil nějak deko, jo? Spodek dorf. Má tam snipu. Ne, piče. To jde. Zadu, mám jednu. Jdou spodem. Živý předek, spod. Dva naživu jenom. Pozor na ty záda. Dorfy střed. Jsou dole. Živý je dole. Dorfy jde vozdra. Nemáme majákého, Roko. Tak jde, prdeli. Mám jednoho. Hezky, drž vršek. Vrchem. Orfy je hore. Jo, už mají chodby před předáčkem. Jo, jsme tady. Hore maják Dorfyho. Tady maják deko, tam je maják. Kuky dolů, Roko, kuky dolů.
Mříže. Živáko na mříži. Chcou přebít jenom? Já omlouvám se. Drim. Živáko na mříži, dole byl. Jo. Beru to, beru sporek. Okej. Okay. Do sporek, do ten sporek. Okej. Frak. Dorfy je ještě hore. Vršek. Kdyby nám to zničil má, vršek. Propadli jsme. Okolo Ačka. Hezky. Vršek. Mají maják zádej. Sporek. Zapínaj. Stihlám se na Bčko, ne? Nemají maják. Mají majáky. Red vzádek na Ačku. Běžte B. Už běží k Bčku, jo? Už běží Bčku 3. Všichni B, prosím. Srát na Ačko, to nedáme. 15 kreditů, běžte na Bčko. No, oni nás chytají, vole, z toho majáku. No, začne. Mně nevylezem, ty vole. Co to kurva je toto? To ještě dáme, pojďte. No, tak jo. Rychle, tlačíme. 4 na živu někam, jo? 3 na živu. 4. Vy nehláste ani odkud to je, do prdele, jde u heliportu. Vole, živý se nás tam vyzobil na heliportu jako v prase. Tak. Oni už nás zobali od spawnu, no. Jsou chyby tohle, chyby. Roko, pojď ke mně. Hoď maják sem. Pěkný, jo, zavři to. A venek. Deka, jděte ven. Venek, jdou. Čo, co to bylo? Venek jdou. Některý jdou i zprava. 3 venku, nebo 4. Jsem propad, jo, venku. Jo, tam bys měl mít druhý tým ještě venku. Tady je můžeme krásně. Jo, to je skalky, dole to už. Odbička, kuchlíka, dozad. Už fakt jsou jakoby na respu. Okej, to vrátí mám. Dorf už je na bečku. Okej. Okay. Už to stáhnem. Mají tam maják už, nebo jako... Dorf ještě venku. Tak mám tu korbu tam. Hezky. Ještě je tam Dorf venku. Pouštím to Bčko, jdu zpátky na A. Hoď mi Gibe. Drž se okolo Ačka, kdyby spadl, řekni, jo. Já zkusím blíz dozad. Ten venek čistý, okej, okay. Good. Oh, heliport. Okej. Okay. Jo, to byli oni. Nice. Ještě tmy. Okay. Je tam živá dole. U heliportu. Deset, jo, chlapi. Propadl jsi? Ne. Jednou jsem zabil a byl tady po mně ještě jeden. Nevím, jestli zabil někdo další. Okej. Okay. Neon bych tam měl mít někde, jestli to... Nepusíme. No, baka. Pravá chodbička od Ačka bývalého. Tak je okej. Dobrý. Dík. Kuchyňka, jo? Most přivený, já na to dám krvá. Mně nožen vrať! Sekře, dej mi lekarnu. Venek máte pohlídanej. Jak koukám venek? Mně nožen vrať! Venek čistý? Levou. Jako venkem? Ty zavřený mříži. Venek čistý. Ty zavřený mříži jdou.
jdou středem. Jarin. Jak máme zavřeno tu bránu? Jarin, tady se umříží sem. Tady nikdo neproběh. Je tam Ameli. Ten středový tunel. Máme je všechny. I s majákem. Tak, jedem. Víte, hele, Venkem, u heliportu. Benek, jo. Zase budou střed, i. Benek propadl. Okej. Okay. Jsou tady ve vchodě, u vchodu venku, skáčou ze skalky. Ty vole, to není možný toto. Neskáču dolů, půjdu vlastně úplně dozad do levých typu. Já beru ten východ UA a ten je čistý. To už Bčku jdou, no. Nejsou, ještě nejsou. Deku venku jeden. Levé záda nebo levý bok? Ještě nic, ještě ne. Deku venku vrátě. Macha, pravá Jarin. Že v kuchyňce. Kuchyňce vpravý. Ahoře, smokuju střed, do středovou chodbou. Dobrý, držte se tady, venku. Jedno mám. Od heliportu Dorf. Mám ho, tam byl ho. Do třetiny. A od heliportu a běží od heliportu. Tak, nejdeš zvednout. Středová chodbička. Středovka, jo, bacha na ní. Ahoře si dali maják taky, jo, na tu skalku. Okej. Okay. Hezky tachy. Levá, Menek levá. Hodně tam ještě jsou. Ještě do další, venkem. Menek, tři, nebo čtyři tam jsou. Pou, na brejku. Furt někdo zůstane tu koháčka, jo? Ať se nestáhnu všichni. Já jdu od spawnu. Já jsem tady sám úplně, ty vole. Tak ještě někdo tam taky mu. Dobrý, je to čistý, i maják jsem zničil. Super. Venku? Jo, super. Ale je tady nějak moc smoků. I Bčku je někdo. Jo, dostal jsem tam dva, ale možná budou další. Živago je venku. A mám i jejich smoke, teda maják. Byl u Bčka. Venku, levá. Jo, já to tady držím, je tam ještě jeden pod váma přímo. Mám ho. Ty vole, Živago mě dostal. Prostě levý bok, Živago, levý bok. Okej. Okay. Živám minus. Nice. Hezký, zvedám roko, 3, 2, 1. Vracím se na středovou chorbičku. Tam je red? Red mě dostal na středovce. Okay. Ej, jsem tam, jeden šel dolů. Red mám. Neo up. Ačka, šiša, uáčka. Oni už jsou v kuchyňce. Zapíná. Ještě nikdo nekoukal na A. Dorf je na Ačku přímo. Pravá Ačko. Chodbička. Jsou tam nasypaný. Jo. Proko, hoď někam maják, jo? Serte na to Ačko. Teď ser na obranu, ale hoď maják. Tohle Bčko. Ano, pojďte Bčko. Bčko. Takže pochete. Pršek Bčko. Pička. Jdou nahoru. Dostali mě Amelie už rubej. Šiša je nahoře. Ty vole. Ničo na maja, typu. No, tak. Pěkně na živu jedu. Musím vypnout. Pršek. Dostal mě dole. Vím, jo. 4 na živu vodit, jo? 4. Vypínám. 3 na živu vodit, 3 na živu. Pršek to nevěří. Zapíná, přímo toho. Vy. A zapíná Dorfy. Mám ho. Oh. Pojď. Mají maják u Ačka, jo? U bývalýho Ačka. Piče, vol to všechno. Kde jsou? Nahoře. Vršek plnej, vršek. Hezký vršek. Řeka. 6 kreditů, kluci, pojďme. Maják je na
Hledejte se. Mají na automát. Vaše jeden kredit. Jeden vypínám, vypínám, vypínám. Mám to. Ty píčo. My jsme zastavili na poslední kredit, ty vole, na poslední sadě. Musím říct, že jsme je nechali. Easy, easy. Ok, tohle není balance, jako.